Vítejte na utajované základně. Vítejte na základně, kde není zvykem recenzovat hry. Některé nové tituly si ale zmínku zaslouží. Tenhle není vlastně nový. Je to stará hra, která byla portovaná na novou platformu. Texas Instrument TI-99/4A. Ta hra se jmenuje Jetpack. Hru jako takovou na holém stroji nespustíte. Vyžaduje 32 kB RAM, kterými TI-99/4A normálně nedisponuje. Tento počítač má jenom velmi málo paměti a naprostá většina toho, čím je osazen, je videoramka, která není dostupná pro procesor. Hra je zajímavá tím, že je napsaná v Turbo Forzu. To je jazyk neobvyklý i na tuto platformu. Jinak hra odpovídá v podstatě tomu, na co jsme zvyklí. Nahrává se z kartridže, ze které se ale přesouvá do ramky, ve které pak běhá. Proto musí být počítač touto ramkou vybaven. Joystick a můžeme hrát. Reakce hry jsou trošku pomalejší, než jsme zvyklí třeba na Spectru. Hra je ale normálně hratelná. Budu muset znovu sebrat raketu. Ono se těžko hraje jednou rukou, když druhou rukou držím kameru. Věda příšera mě nezabila, zajímavost. Jinak je to jetpack tak, jak ho známe. A máme raketu postavenou a budeme plnit palivem. Pokud tedy neskončíme s hrou předčasně. Nemusíte si kupovat zrovna hned originální kartridž, abyste si mohli jetpack zahrát. Stačí, když máte některou z multirom, které nahrávají z SD karty, jako například tato Final Grom. A pokud máte počítač vybaven přídavnou ramkou, můžete procházet stromovou strukturu adresářů na SD kartě, najít si hru, kterou potřebujete, máme srovnány podle abecedy. Vidíme, že jetpack se nám skrývá pod písmenem E a zkusíme si ho spustit. A máme ho tam, z SD karty. A můžeme hrát stejně jako předtím.